Ty peče, on je divole. Svinčí.
jsem prostředek. Šlapej, šlapej! Ty vole, kuci, to jděte do prdele. Okay. Ne. Dneska je to šílený, ty vole. Šílený.
Káňa to jel. Jak to vidíš? To? Vidíme ráno. Teď ještě Peťo dál. Jde na hat-trick, vole. To je pozdě. Teď! Golman. Hezky. Pěkný. Nějaký postřehy? Čerstvý z ledu? Nic.